Takže, ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím a taky vítám u dalšího videa. Dost často se mě pod videí a na streamech ptáte, jak jsem udělal to, že mám vlastně zpřeházené kamufláže. Tady je běžně klanový válečník, která on je tady pořád, ale běžně je to modrá kamufláž, kterou asi všichni znáte. A tady je kamufláž za prémiový účet, to je taková ta, jak máte zlatá logo vždycky, nejsem s tím úplně jistý, jak to vypadá, už jsem ji dlouho nepoužil. Každopádně vy se mě ptáte, jak jsem udělal to, že mám prostě jinou kamufláž na tomhle místě. Není to nic těžkého, já vám to tady rovnou předvedu. Tady... Program files. Jako první, abyste tady to mohli udělat, si musíte najít soubory hry. Předem říkám, jestli máte hru staženou přes Windows Store, tak vám to nepůjde, musíte mít hru přes Steam. Na Steamu si najdete přes Steam Apps Command. Když si najdete World of Tanks Blitz, v tom si najdete data, 3D, tanks, kamufláže a ty, co jsou vlastně veškeré kamufláže, které jsou ve hře. My se otevřeme common, ještě abych to uvedl vlastně na pravou míru. My se budeme snažit dostat tady na tady místo téhle z té kamufláže dostat vlastně jinou. Řekněme třeba tuhle z tu. Tady se používá na Twisteru a my ji schválně zkusíme dostat semka. Jenom předem říkám, tady si to vidíte jenom vy, když potkáte někoho ve hře, tak on vidí tu klasickou kamufláž, která je tam běžně. Není to nic nelegálního, jenom prostě změníte vzhled té kamufláže, to je úplně všechno, co uděláte. Tak abych se k tomu vrátil, tak on. Tak kamufláž klanová se jmenuje klan pod tržítko 9, který máme. Nevšímejte si toho dolního, pouze toho, který má víc kilobajtů, vždycky... Potřebujete ten, který má více výpon. Ten si skopírujete, ten klan 9.dx11 DDS DVPL. A já jsem si tady udělal teda, ještě otevřel druhý prohlížeč souborů. Měl si udělal novou složku. A sem si uložím tu původní kamufláž. Kdyby se něco stalo, tak ať si to můžu případně jakože napravit, jenom přetáhnout, ať mám ty původní soubory. Ta modrá kamufláž, kterou jsem vám ukazoval, se jmenuje... něco? Jo, Profi Blue, takže zase beru tu, která má víc kilobajtů. Skopíruju si, vrátím se semka, sem si ji skopíruju. Jo, tady si nemusím saveovat, s tou nic vlastně dělat nebudu. Budu pracovat pouze s tou klanovou. Tadyhle tu, jak máme skopírovanou, teď právě přejmenujeme na stejné jméno, jako je ta klanová. Takže klan podtržítko 9. Mílim. Ano, mám to správně. Jestli se to jmenuje úplně stejně, tak jediný, co uděláte, že vezmete tento soubor a přetáhnete ho zpátky. Hradíte soubor v cíli a tím jste vzali tu, řekněme tady tu, vlastně jakoukoliv, jo. Vzali jsme tady tu kamufláž, představte si, že vypadá, nevím, třeba je to červená kamufláž, jo. Pořád je to červená, i když ji přetáhnete semka. Změníte její jméno. Ale pořád je červená, jo? Pořád je to ona. Tím, že jste změnili jméno, nezměníte její vzhled. A když ji přitáhnete semka, zpátky, s tímhle jiným jménem, tak tahle ta kamufláž, která byla předtím třeba zelená, tak teď se tam přenahraje znovu, ale je to ta červená. Já se chápám, abych to vysvětlil pro ty, co tomu třeba nerozumí. Jelikož ono se to potom líp dělá, když chápete, o co jde. Teďka jediný, co udělám, je, že... Tanky. Zapnu si je, ono se to jinak. A to je asi tak nějak všechno. Můžete vlastně vyzkoušet veškeré kamufláže, které jsou tady i tady. A to vypadá přesně takhle, jop. Šlo nám to. Klanový válečník vypadá takhle. Chápeme se. Nic těžkého to není. A v příštím videu bych vám možná mohl i ukázat, jak jsem udělal třeba toto. Teda teď to není přímo můj výtvor, jo. Teď jsem jenom stáhl šablonu a převedl jsem ji na soubor, který by vám World of Tanks přečte a můžete ho mít takhle potom jako kamufláž. Nic, já vám všem děkuju, že jste dokoukali tady z toho videa až do konce, já doufám, že vám pomohlo. A jo, budu moc rád, když mě dáte like, tím mě velmi podpoříte. Pokud budete zkoumat nějakým způsobem ty kamufláže, tak budu moc rád, když mi do komentáře napíšete, která se vám třeba nejvíc líbila. Já jsem je neskoumal, nekoukal jsem, co tam všechno je. Tak mi napište nějakou vaši nejoblíbenější, abych ji zkusil, případně ji můžeme vozit na streamu, jelikož ty basic jsou takový už moc ohraný. A jo,
Budu moc rád, když tady to video sdílnete, aby se dostalo k více lidem. A u dalšího videa nebo streamu se s váma loučím, takže se mějte a čau.